podzimním čase jsme se tradičně vypravili do Prahy na soutěž robotů z celé republiky. Robosoutěž 2017 probíhala na Českém vysokém učení technickém a měla 4 předkola. V každém předkole bojovalo 36 týmů. Cílem úlohy bylo sestavit a naprogramovat robota tak, aby samostatně, bez jakékoliv další pomoci, sebral co nejvíce barevných míčků ze soutěžní plochy a umístil je do barevných mezikruží terče. Jednotlivá mezikruží mají různé bodové hodnocení. Pro snazší orientaci jsou na hřišti vyznačeny naváděcí černé čáry. Druhé předkolo, kterého jsme se účastnili, se konalo 22. listopadu. Náš tým Yamaya je suverénně ovládl a zvítězil s velkým náskokem. Jako jedinému se mu podařilo opakovaně vyzbírat všechny míčky a správně je nastřílet do terče. Navíc nás organizátoři vybrali do doplňkové soutěže o nejlepší design robota. Z předkola jsme odjížděli nadšení a plní očekávání z postupu do finále. Finálové jízdy se konaly 15. prosince. Z každého předkola postoupilo 6 týmů, které se utkali s nejlepšími vysokoškoláky. Vyhrál tým Unstable Voltage z ČVUT. Náš tým neměl štěstí a nedostal se z úvodních rozjížděk. Nevadí, i samotný postup do finále byl velkým úspěchem. Už nyní se těšíme na zadání dalšího ročníku robosoutěže.